I přesto, že mám tak horší dny, neříkám, že je to každý den, ale vedu plnohodnotný život a to nejenom díky paní docence, ale prostě i díky všem lidem kolem sebe a tak, no. Ráda bych, aby to vydrželo co nejdéle, že? Tak, že bych byla i ráda, kdyby tohleto setkání přispělo k dobré věci. Žiju každým dnem, každý ráno, když se probudím, a to je pro mě vlastně nějak jakoby takový můj kredo. A chtěla jsem, že teď vlastně žiju písničkou Olgy Lounový, jsem věčný optimista. Je to tedy úryvek z jedné písničky, která se mi v poslední době strašně líbí, a je to Když nemůžeš, přidej víc. Hlavně bych vždycky chtěla, aby na tuto léčbu byly peníze pro všechny, protože je to velice důležité pro klid toho pacienta. Myslím si, že tímto ta léčba se zkvalitňuje. A děkuju všem, který pochopí, že to všichni potřebují.